Nebo ze svého osobního zájmu. Ne. Jako starý pokorista. Ano, šel bych sem tak. Počúvajte, co se stalo o této svatoduší neděli. Počúvajte, všetci málo a vy starostko málo, co se této noci stalo. Ukradli nám krála na horách, na dolách, na uherských pustinách. My jsme sáhle na hradisku cestu dali a nového krála vyjednali. Je to král bez statků a dvarů, bez královských pokladů. My na něho vybereme mezi ludem a královský poklad zbečelujeme. Proto jsme se došli starostko vás požádat, abyste nám dovolila hodinitě vybírat. Hýlo, mílo! Vítejte, chlapci. Vybírat po městě vám dovolím, ale to, co vám radím, abyste si po druhé krála ukrat nedali a hanbu Kunovianom neudělali. Tady toto je tradiční rodina, která má nejenom genek to sedláctví, ale i ten vztah tradici, jinak to vlastně ani nejde. Takže tady se i to sezení na tom koni dětí zvolce rastí. Je to výjimečné a významné události, se musí nechat prostor.